to startovní Rabu 18. Lak Racing Renault Plzeň a je to posádka ve složení Jaromír Kovanda a Vlastimil Vlastrna. Nebo tu má Vlastimila Strnada, takže další tradiční dvojice. Si jedou pro druhé místo ve třídě F5. Přesně tak. I tyhle kluci zvládli tu těžkou a horkou soutěž velmi zdárně. I jejich auto samozřejmě šlapalo jako hodinky. A za to si kluci odvážejí domů poháry. Jaromír Kovanda, Vlastimil Strnad. Je to Nissan Sunny GTI, který jel samozřejmě ve třídě F6.